Ahoj. Tak, ahoj. Už se vracíme z dovolené, jsme teďka na parkovišti v Rakousku, tak mě řekni, jak se ti líbilo na dovolené. Hezky. Jo, plavala jsi dneska? Dneska jsi ráno plavala? Ne. A jak to? Proč Marta dneska neplavala? Jsem utekla z vody. Ty jsi utekla z vody? A proč? Protože byla studená. Byla studená voda, jo? A včera nebyla studená? Byla. Ale koupala se z ní, ne? A jak to teda, že včera se z ní koupala, dneska ne? Protože dneska jsem nechtěla být moc slaná. Slaná nebo studená? Slaná. Jsi dneska nechala být slaná, jo? Aha. A co se ti teda na dovolené ještě líbilo? Tatínkovo pyžamo. A to už říkal stokrát. A nic víc? A líbila se ti teda dovolená? Šlapadlo! Šlapadlo se ti líbilo? Jo. Tak to je dobře, že se ti líbilo šlapadlo. A jsi jezdila jsem taky na schůzavce ze šlapadla, viď? Stál téma s tetou Majkou ze Stridem. Ještě se mi líbilo nafukovací schůzavka. Schůzavka? No jo, to taky bylo bezvadný. Že jo. No. A nafukovací schůzavku taky máš na DVDčku. No jasně, to taky mám natočený, neboj. Natočený máš i. Jasně. A jaký hezký kočárek, tati. Kočárek tam je, no. Takový hezký. No, kukuč. Kukuč, zamávej a řekni ahoj příští rok. Ahoj příští rok. Tak příští rok pojedeme, jo, zase spolu k moři, jo, tak jo, tak čau. Bacha auto. Jasně, no.